Už po šestý se letos rozdají hudební ceny Očka a jedním z nominovaných je i kapela Skyline. Ahoj, prosím tě, v jaký jste letos nominovaný kategorii? Pop a dance. Myslíš, že to vyhrajete? Ale jsem si úplně jistý, že rozhodně porazíme Lucku Vondráčkovou, protože ta žádný fanoušky prej nemá, jsem slyšel. Vzpomeneš si na první cenu, kterou si v životě vyhrál? Nevím, jak kapely celý, ale moje byla... Kde to bylo? No to byla celý kapely, byla jako celá moje, jako byla prostě celá zásluha celé kapely a dostali jsme na Dance Awards 2005-2006, možná něco takovýho, nejsem si jistý. Vaše zpěvačka je taky nominovaná solově na zpěvačku roku. Bylo to překvapení tahle nominace? Rozhodně žádný překvápko pro nás. My jsme tušili, že Marka aspiruje samozřejmě na nejlepší zpěvačku, takže žádný překvápko. Co jste dělali celý rok a jeli jste nějaký turné? Tak jako dělali jsme, že zpíváme naživo s naším playbackem pojízdným a pak já nevím, pak už nic asi. Byli jste někdy za hranicema? Byli jsme v Anglii dvakrát. Minulý rok dvakrát v Anglii, v Maďarsku. A ještě můžu jako možná nakousnout, že poletíme na nějaký zájezd hodně daleko. Možná. Kam to? Do Číny. Tak díky moc a hlavně dneska večer vyhrajte. Jasný, pozdravím Lucku. Skyline letos nevyhráli, protože vyhrála Lucka Vondráčková, ale já myslím, že těžkou hlavu z toho určitě mít nebudou, jasný. Fotbal, hudba a lifestyle. To všechno a mnohem víc uvidíš v reportážích na XTV. Sleduj na XTV každý den od pondělí do neděle na www.naex.cz. Na XTV ti přináší Gambrinus.